Já jsem tak strašně dlouho netočila, že už jsem úplně zapomněla vlastně, jak se to dělá, takže mi dneska omluvte. Snažím se vrátit do procesu natáčení videí tady na YouTube, samozřejmě i na Instagram. A dneska to je po hodně dlouhé době jedna rozbalovačka z Eurony. Mám tady teda produkty, které jsou tak různě namíchané. Jsou to produkty, které budeme potřebovat teďka v novém bytě, jelikož se stěhujeme. Takže nějaké výrobky na úklid, domyčky a zkrátka prostě výrobky, které máme všichni strašně moc rádi. Mimo teda mé produkty, tam mají produkty nějaké mé kamarádky, takže se společně vrhneme na to, podíváme se, co máme v objednávce. Kombinovat, abych úplně nepřeskakovala. Tak nějak jsem se to snažila, mám tady teda 2 balíky, tak nějak jsem se to snažila nakombinovat, abych úplně nemusela přeskakovat. Takže tady mám vedle sebe první, hned si ukážeme, co v něm je. A pokud ještě neznáte Euronu, tak se teda jedná o ekologicky šetrné výrobky, jak na praní, na úklid, zkrátka prostě do domácnosti, pro každou ženu, která ráda uklízí a záleží na tom, co doma používá. Jestli vás zajímá víc, tak určitě mrkněte na mé videa tady dole a jdeme na to. Vytahuju teda hnedka 2 výrobky, které mám hrozně ráda, jednak to jsou skvělé produkty do domácnosti, designově vypadají moc hezky, ale teda hlavně plní ten účel, že vám krásně provoní domácnost. Já tady mám teda 2 aromadifuzéry. Já vám tady do popisku napíšu, o jakou vůni se jedná, ale je to jedna z nejsilnějších, co Eurona vůbec nabízí. Je to taková unisex, taková hodně silná parfémová vůně, ale má takový mírně sladký podtón. Jednak vypadá hrozně hezky, mě se teďka úplně nechce rozbalovat, ale vypadá i takhle moc krásně jako dáreček. Difuzér teda obsahuje ještě tady tyhle tyčinky, díky kterým si vlastně volíte intenzitu té vůně, takže kdo nemá rád vyloženě intenzivní vůně, dá třeba poloviční, dejme tomu třeba ty 4 tyčinky, 3, a kdo má rád ty intenzivnější vůně, tak si tam může dát těch všech 6. Součástí balení aromadifuzéru máte i letáček, jaké vůně v difuzéru si můžete vybrat. Jsou tam krásně popsané vůně, jsou tam vonné složky, jsou tam typy vůně a můžete si vybrat podle toho, co máte rádi. Pak už tady teda mám jeden z výrobků, které používáme už spoustu let. Musím se přiznat, že jsem vyzkoušela různé konkurenční výrobky, ale samozřejmě jsme se vždycky vrátili tady k tomuhle, protože jednak krásně čistí, ale hlavně zanechá opravdu lesk a nezanechává šmouhy na oknách. Je to teda čistič oken a zrcadel, kdy je teda potřeba si dokoupit ještě tady tuhle ředící lahvičku, do které si tady tenhle produkt naředíte, jelikož hodně výrobků z Eurony se právě ředí nebo jsou koncentrované, tak tady z tohohle 500 ml balení si naředíte 2 litry čističe na okna nebo zrcadla, čili 4 tady tyhle ředící lahvičky. Vyjde vás to zkrátka finančně líp a taky šetříte životní prostředí. Co teda nesmí chybět v objednávce, jak pro mě, tak pro mé kamarádky, tak to jsou aviváže od Eurony. Já tady mám tady tuhle 20, která se stala velice populární vůní v celé mojí síti, opravdu si ji oblíbil každý. A na prádle hrozně hezky voní, je taková více intenzivní. Já z ní prostě cítím pánský parfém v souladu s nějakými sladkými tóny. Prostě zkrátka je úplně úžasná, takže pokud budete přemýšlet, jakou aviváž, tak určitě doporučuji tady do téhle 20. Pak už tady mám teda celou sestavu do myček nádobí. Brala jsem teda produkty, které jsou důležité a které potřebují vlastně k tomu, aby ta myčka skvěle fungovala. Takže první, co samozřejmě u myček nádobí je potřeba, tak je potřeba myčku vyčistit. Takže tady mám přímo čistič do myček nádobí od Eurony, ten samozřejmě použiju jako první. Pak je teda potřeba doplnit leštidlo, to tady taky máme. Samozřejmě musíme doplnit i sůl do myčky. A to nejdůležitější, co potřebujeme, je zvolit správný prostředek na mytí nádobí. Jelikož mytí nádobí je taková věda a je potřeba používat, nebo já osobně mluvím sama za sebe,
ekologicky šetrné produkty, protože ne vždy ta myčka dobře oplachuje, takže vám zbytky toho prostředku můžou zůstávat na talíři, ve skleničkách a vy je tak snadno můžete dostat do sebe a nemusí vždy dělat úplně nikomu dobře, kdo je třeba citlivější. Takže já vždycky volím ekologicky šetrné prostředky. Mám tady samozřejmě od Eurony gel, který mě vydrží skoro na 50 mycích cyklů, takže za mě si myslím, že hodně ušetříme a taky má takovou příjemnou, jemnou vůni, nezanechává na tom nádobí takovou tu silnou, navoněnou parfumaci třeba různých citrusů, co si pamatuju ještě od ostatních značek a zkrátka jsme s ním prostě spokojeni. Takže tady jsem měla celou sestavu do myček nádobí. Pak už tady mám velice oblíbený a známý prostředek na trouby a grily. Já vám tady zkusím hodit nějaké fotky před a po. Když řeknete Eurona, většina z vás si vybaví, co Euronu znají, právě čistič na trouby a grily, protože je naprosto bezkonkurenční. Za mě jeden z top výrobků bych dokázala i takhle říct, co Eurona vlastně nabízí. Takže pokud potřebujete vyčistit troubu a grill efektivně, tak doporučuji využít tenhle prostředek. Pak už tady teda mám dva čističe pračky. Je velice důležité pračku čistit a pravidelně ji čistit. Určitě to nezanedbávat, protože díky čisté pračce budete mít čisté prádlo, voňavé prádlo, hlavně nebude se vám to tvořit plíseň a ta pračka se celkově nebude zanášet vodním kamenem. Takže určitě na čištění pračky doporučuji zvolit kvalitní prostředek. Poslední výrobek tady v téhle krabici, nebo spíš předposlední, je moje oblíbená Neria a prostorové aromatikum. Já tady na tuhle vůni nedám dopustit, nedokážu ji ani úplně popsat. Ale je to taková hodně kořeněná, mírně svěží, zase opět mírně pánská vůně. Já mám hrozně ráda pánské vůně, protože vony jsou silné a dlouho vydrží a Neria je jedna z mých oblíbených top vůní. Mám tady teďka ještě rozdělený jednoprostorový aromatikum, ale už mi dochází, tak jsem se vzala do zásoby druhý. Co si teda beru vždycky za bonusové kredity, tak jsou tyhle molitanové pěnové houbičky na mytí nádobí. Co teda miluju tady na téhle houbičce je, že krásně napění ten prostředek, čili vlastně nepotřebujete používat ani toho prostředku na úklid. Úžasný je i na mytí nádobí, můžete si vybrat buď jednu velkou, anebo dvě takhle malé, co mám já. Já beru dvě malé a vyhovuje mi to víc. Tak a máme tady teda druhou krabici, která je teda více těžší, je tady více výrobků a první teda co vidím, už jsem vám ukazovala před chvilinkou aviváž, tak tady mám teda druhou aviváž, ta je pro kamarádku, už se mi to sem skoro nevleze. A další věc, co tady mám, tak tekutý prací gel pro malé miminka, které doporučuju pro malé děti, pro lidi, kteří trpí opravdu třeba na atopický ekzém, na lupenku, na jakýkoliv kožní problém. Je to výrobek, který je navržen přímo pro děti, neobsahuje žádné složky, které budou dráždit kůži a složení je teda velice, velice šetrné. Za mě tenhle gel je úplně úžasný. Řada Ecomimi nemá samozřejmě pouze tenhle prací gel, ale má i aviváž a spoustu dalších jiných produktů, určitě mrkněte na e-shop. A jelikož se blíží Velikonoce a Eurona už myslím druhým nebo třetím rokem, teďka nevím, nám dává do velikonočního dodatkového katalogu, mini katalogu, různé výrobky na Velikonoce, tak já jsem si tam tentokrát vzala tady tyhle 4 barvičky na vajíčka. Je to teda žlutá, červená, zelená a modrá barva a stály opravdu pár korun, a než abych běžela do drogerky, protože každý rok zapomínám kupovat barvy na vajíčka, tak jsem si to rovnou vzala i tady s těma produktama na úklid a na praní, co mám. Teď jsem vám tady ukazovala před chvilinkou prostorové aromatikum Neria, tak tady v téhle parfumaci máme i dezinfekční roztok, který teda u nás hodně používám. A musím říct, že pokud si uklidíte tady s touhle dezinfekcí, tak rozhodně vám nebude vonět byt po dezinfekci, ale právě tady po téhle úžasné Nerii. Takže já dezinfekci beru jedině tady v téhle parfumaci, máme ještě v jedné parfumaci Green. Beru teda litrový roztok, který si přeleju do ředící lahvičky, takže z toho vlastně mám
2 tady tyhle lahvičky. A máme tady teda poslední 2 výrobky na praní, ty jsem si nechala úplně jako poslední. Mám tady prášek na barevné prádlo, a pak tady mám prášek teda na bílé prádlo. A co je teda potřeba tady k těmhle 2 pracím prostředkům, tak tady tyhle odměrky do pračky, protože Eurona své produkty na praní dává přímo do bubnu pračky, takže k tomu máte vlastně za 15 korun takovou speciální odměrku. Tady tyhle prostředky na praní, tak tady zrovna tenhle na barevný je úžasný, protože udržuje stálobarevnost tkaniny a opravdu vám odstraní skvrny, pokud třeba zapomenete použít nějaký sprej na skvrny. Prášek používám, když peru holek oblečení, které třeba špinavé ze školy a potřebuju mít opravdu jistotu, že ten prášek vypere to oblečení, protože všeobecně ten prášek je silnější než gel. Pak tady teda mám prací prášek na bílé oblečení, nedám na něj dopustit, objednala si ho kamarádka, protože si mi říkala, že potom mám krásně bílé oblečení, takže mě poslechla, vzala si ho na zkoušku, doufám, že bude spokojená, ale opravdu vám projasní bílé oblečení a já už bych teda neprala asi v ničem jiným, protože tohle je pro mě taková jistota, kdy bílé trička zůstanou bílé a ponožky bílé zůstanou taky bílé. Takže tohle bylo všechno z mojí objednávky. Kdyby vás cokoliv zajímalo ohledně produktů, tak se mě vůbec nebojte ozvat, napsat mi zprávu, určitě vám ráda doporučím to, co mám osobně vyzkoušený. Euronu testuju už několik let, už mám teda také nějaké zkušenosti, u Eurony jsem zůstala, produkty si já sama platím, nikdo mi je zadarmo nedává, takže pak jde aspoň vidět, že člověk zůstane u toho, u čeho je prostě zvyklý na tu kvalitní funkci toho daného prostředku. Takže se mějte krásně a zase se uvidíme příště.